Jaký to je v tom přechodu? Ty auta trošku dostanou člověka pod tlak, jako vám. Kuba mě navigoval, jak potřeboval a přirovnával to, když máte dítě a vozíte kočárek, dá se říct, že v tom to je trošičku podobný, ale člověk z toho má respekt. Ne? Jak se děje Lukášem? Úplně v klidu. Spíš jak se jde tobě? Mně se jde úplně skvěle. Bylo to fakt těžký, bál jsem se, aby mi Kuba nevyklous, protože ty madla jsou z plastu a jak je teplo, tak se mi potí ruce, protože na to nejsem zvyklý, ale zvládli jsme to spolu. Já myslím, že byli hodně vnímaví, což mě milé překvapilo a že neměli nějaký větší problém, když by je přestal bavit hokej nebo fotbal, tak klidně. My se za vozík mohli postavit.